FBI uvádí. Poslouchejte, vsadím 10 000 dolarů na číslo 3, 4 a 8. 10 000 dolarů na každýho. Haló, kdo volá? To jsem já, Jany. Co mě otravuješ? Neříkal jsem, abys mi nevolala. Kde vůbec jsi? Co je ti potom? Nech mě už na pokoji. Jany, vždyť jsem ti říkal, že mám teď práci. To nevadí. Já tě snad přetrhnu. Nemůžeš mi dát už konečně pokoj. Dej si pozor na... Končím. Je to vylepšený Siemens 304 s infračervenýma paprskama. Spínač je na pravý straně, jdi na to zleva. Alo? To jsem já. Dal jsi to tam? Čtyřka, osmička a trojka. Správně. Po 10 tácech. Akce Nemluvně. Nedávno se mi konečně rozsvítilo. Člověk si může vyskočit jen tak vysoko, kam sám dosáhne. Ženských jsou spousty, ale času je dost málo. Když je budu nahánět všechny, tak nemůžu nikdy vyhrát. Takže teď se budu soustředit jenom na bohatý. V balíku budu, když si najdu, bohatou ženu. Skvělý. Taky myslíš, co? Dopředu. Dopředu? Ještě kousek. Ještě? Tak dělej, dělej. Pohni se. Pohni se, pohni se, pohni se, pohni. No, no, dělej, no, no, dělej, tak, dělej, no, tak dělej, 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 dělej. A tak dorazil do cíle první. Máme sakra, chyběl jen kousek. Jednou prohraješ krk. Trhni si nohou. Je to otevřený. Proč to neřekneš? Oh, moc tam toho není. Uklidněte se, paní Lidová, musíte dát nohy od sebe, no tak, trochu víc. Roztáhněte je, no tak, hezky od sebe. Au. Hej, co děláš? Neumíš číst? Ha? Vždyť je to jen pitomý projímadlo. To stojí pár šupů, na laciný krámy kašli. Ha, tady je tak sol, na chemoterapii 8 táců. Takový, ale berem. Musíte víc tlačit, ještě víc. Tlačte pořádně, no tak, no. Vychejte. Pořádně, zhluboka. A už ho tu máme. Je to holka, nebo koukněte se. Co je? Už jsme hotoví. Jdeme dolů, sejdeme se před blokem B. B jako Barcelona. B jako blbec. To jsi vtipnej? Nevím, kdo z nás je větší blbec. B jako blbec. Usmívej se. Vypadám jako těhotná ženská a ty zase jak Quasimodo. Moment, moment, stůjte! Co je? Podle vás doktoři nemůžou mít břicho, ha? Máte něco proti postiženým? Haló, centrálo. Máme tu hele dva podezřelé muže. Doktorču, ano? Máte naléhavý případ? Hej! Skoč! Rozdělíme se, když tě chytí, ne abys žvanil! Maki, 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 maki.
Makej, jo. Nezlobte se. Měl jsem vsadit na devítku. Dneska už je mnohem líp. No vidíte, za chvíli, jako už ho pustíme. To nic, on se z toho dostane. Tatínku, co s nám to udělal? Omlouvám se. Tatínku, co s nám to udělal? Hej, vy jste kdo? Jak se jmenuje? Chan. Pardon, já hledám Wonga. Uzdravíš se. Bude to dobrý. Mám tam věci. Už ho nesou. Dítě je zdravé a v pořádku a váží 2,80 kg. Přesvědčte se sama. 2,80 kg. Tady ho máte. Je moc krásný, že? Jak se má snacha? Ta je naprosto v pořádku. Všechno šlo jako na pořádný. Opravdu, to jsem ráda. Drahoušku. No podívej, ten je hezoučký. Úplně po tátovi, že? Oh, celý já. Nejsi unavená? Měla bys jsi odpočinout, ano? Ne, odvezu tě. Ty jsi pusinka. Tak si ho zas vezměte. Ano, vezměte. Zastavte ho někdo! Chytte ho, fajn! Unesu dítě! Dělejte něco! Maxi! Vzpomínáš si, co jsi mi slíbila? Řekla jsi, že odjedeme na Aljašku a vezmeme se v ledové kapli. Můžeme jet? Vezmi si mě! Už jsem si přece vzala Kelvina. Dej mi dítě. To nemyslíš vážně. Poslyš, mi dva se k sobě nehodíme. Vrať mi to dítě. Já se tě nevzdám. Dokážu se kvůli tobě změnit. Tamhle je. Co se děje? Kamo, poslouchej. V posledním závodě saď na šestku a ne na devítku. Co? Na šestku, ale... Zastav! Musíš být moje za každou cenu! Mě nedostanete! Vrať mi moje dítě! Držím to! Uhněte se zdy! Rychle, rychle! Chyťte ho, běží ke schodům! Ne, ne! Nechte mě být! Ne, nepřibližujte se! Jenom klid! Dejte nám to dítě! Uklidněte se! Nechte mě být! Usadím to dítě, skočím! Já skočím! Jenom klid! Uklidněte se! Já skočím dolů! Ne, neskákejte! Zachraňte to dítě! Mami! Já tě miluju! Budeme ho vychovávat spolu! Ty jsi blázen! Vrať mi moje dítě! Pojď se mnou! A ty nebrečal? Uklidněte se! Nikomu se nic nestane! Mě nedostane! Život pro mě už nemá cenu! Drž ho! Pust to dítě! Pust ho! Držte ho! Nechte mě! Nech to dítě! Vytáhni mě! Tu máš.
Tady máš. Vem si to. Byl jsi dobrý. Díky. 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 Byli jste úžasný. Vypadly ti prášky, dávej bacha. Teď nemáme nic. Já Viagru nepotřebuju. Nekecej a běž. Dělám trochu legrace, ale líbí se mi tenhle. Tady máš prachy a připrav smlouvu. Připravit! Teď! Dobrý. Když dokážeš ucítit vlas, nic na světě tě nezastaví. Ucítit vlas, to není možný. Hele, jen samý drobný. Podívej se. Oh, to je žraločí ploutev. Rychle, pryč! Já nechci dostat střechu. Třídní perlorodky, strýčku. 10 000 za kus. Jejich nejmín stovka. Tomu říkám zboží. Tak pojď, červená. Smůla. Hráč 3, bank 7, bank bere všechno. Drobný si klidně nechte. Proč neplatíš kreditkou? No, to je jenom spropitný. Kreditkou. Jasně, kreditkou. Počkej na mě, hned za tebou přijdu, jo? Pane, to je na slevě v supermarketu. Já vím. Tohle mi přibalte. Koukej to vrátit. Já svoje dluhy platím. Jak myslíš? Zlatíčko? Proč dáváš peníze do ledničky? K čemu to je? Miláčku, tohle je přece náš sejf. O syna jsme přišli už před lety. Proč se s tím nemůžeš vyrovnat? Tahle značka je dost dobrá, ale objednal jsem ještě něco lepšího. Hned to tady bude. Slečno, nové papírové kapesničky s květinovou vůní. Zkuste nové kapesničky. Jestli si můžete... Nazdárek, fešáku! Ahoj! S tebou si vždycky rád promluvím. Nejsi jako ty gorily, s těma není žádná řeč, třeba tihle dva. Víš, proč si rád půjčuju od tebe? Víš proč?
protože máš soucit, pochopení a porozumění. Máš duši. No, nemám pravdu. A taky jsi chytrej. Takže vrátím ti 100 000. Ve splátkách. Po tisícovkách platí. Dohodnu to. Počkejte. Já prostě nesnáším žvanily, jako seš ty. Já chci svý prachy. Prach tady! Zpátky! Tlustěchu, to byl jen vtip. To je to k smíchu. Stůj, nechceš, aby skočil dolů, že ne? Myslíš? A? K čemu bych ti byl mrtvej? Skákej! A když umřu, kdo ti bude platit? No mě by to nenapadlo, ale když jsi s tím přišel, přines foťák, bude jasný, sranda. Jasně, co z toho budeš mít? Potom už ty peníze nikdy neuvidíš, je? Tenhle nápad je výborný. Lidi mi teď špatně platěj, dostanou menší výstrahu. Skákej! Ne, mně se nějak nechce. Nechce. Skoč, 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 skoč! Nechce. Myslíš, že mě dostaneš? Jsem naživu, tak pojď, pojď si pro mě. Za tebou? Ty parchante. Běžte za ním, chyťte ho! Co to tu vyvádíte? Oprava klimatizace, toho si nevšímejte. Bacha, Boldové, jsou tady. Zmizíme. Jo. Kam pak spěcháš? Ahoj, Steve. Promiň, já tě nepoznal. To mi říkáš pokaždý. Zmeškal jsi sraz spolužáků. Spolužáků? Nikdo mi nezavolal. Ne. Ze střední školy? Ze základní. Víš, jak se to nosí. Je to nutný? Nastupte si do auta. Zacházíte se mnou slušně. Že ti to stojí za to skákat z okna kvůli kartu. Jsi schopnější než můj táta. Tomu se nemůžu vyrovnat. Tvůj táta je jeden z nejbohatších lidí v Asii. Kdybych byl jenom z poloviny tak úspěšný jako on, byl bych rád. Tátovi se budeš líbit. Určitě ho budu mít rád taky. Ale hlavně mám rád tebe, drahoušku. Ta moje hlava. Zapomněl jsem v autě doutníky. Hned jsem zpátky. Hej, Jany, počkej na mě. Tak počkej. Počkej. Co je to s tebou? Nemůžeš sem přijít takhle. To si myslíš, že mě takhle můžeš špehovat, nebo co? Přeskočilo ti snad. Zapomeň na to. Rozvedeme se. Ale já jsem v práci. Doufám, že to nemá být nějaký vtip. Fanny řekla, že tě tady viděla. A kdo je tam Mí zákazníci jsou buď to chlapi nebo ženský, to mám brát jenom mužský zákazníky. Radši se mnou rozveď. Nebyl jsi doma už měsíce, stýská se mi. Pro boha! Byl jsem pitomec, že jsem si tě vzal v 18 a teď to podle toho vypadá. Já se takhle dusím. Rozvedeme se. Promiň. Promiň? Měs nic neudělala, ha? Měla bys litovat samu sebe. Když nemáš co dělat, tak se vrať do školy. Vystuduješ a něco z tebe bude. A nebudeš muset běhat po ulici. Oblečená navíc jako kuře. Víš, co je základem manželství? Důvěra. A volnost. Takhle já se hrozně dusím. Chci se rozvést. To nejde. Jsem těhotná. Cože? Jsem těhotná. To není možný.
Kdy jsme naposled? Byl jsi ten večer opilý a zapomněl ses. Jak jsi mi to jenom mohla udělat? Měla jsi mě vyhodit z postele. Já nemůžu myslet na všechno, tohle se nedělá. No vážně. No, Jany, vždyť víš, co si myslím o dětech. Nemám je rád. Kdyby jsme měli dítě, tak už bychom neměli žádný soukromí. Jsi si tím naprosto jistá? Nechala jsi udělat testy? No, nemůžeš být těhotná víc než 3 měsíce. Nestrácej čas, zajeď do Shenzhenu, nech si udělat potrat. Miluju tě. A teď koukej mazat. No, oho, počkej. Nemůžeš jít do Shenzhenu takhle vymouděná. Jeď autobusem. A, už běžím. Udělal byste líp, kdybyste nám řekl, kde je Fong. Pro mě je mrtvý. Hej, jenom klid, sedněte Co si. Co uděláte? Jako obvykle. Nastříkáme výhružný nápisy, vyfotíme to, vy se posaďte a dejte si večeři, ano? Zavřete si okna. Naschledanou. Ahoj, jak se máte, dobrý? Ahoj, Fongu, přišel jsi za tátou? Jo. Radši s ním nemluv, je to ostuda vesnice. Hele, napiš to ještě sem a já to vyfotím. Dělej. Tak dělej. No, pozor! Co děláte? Nechte rodinu na pokoji! Kde jinde jsme tě měli hledat? No tak nedělej to! Nech mě! Nech mě! Drž se pevně! Zaplatím, až budu moct. Ale jestli vás ještě najdu tady, tak vás zabiju. Pomož mu. Tady je slavnost. Koukám, že tu jsou všichni. Ahoj, dvojčata. Vy jste ale vyrostli. Pojďte honem. Přinesl jsem vám dárky. Podívejte, co tu všechno mám. To je pro vás. Jo, to je všechno pro vás. A tohle je pro tebe. Tady mám ty polštáře, co jsi chtěla, a tohle je to topení. A tatínku, tady mám něco pro tebe. Masážní přístroj. Proč jsi vracel? Pro mě jsi mrtvý. Tohle si říkat nemusel, tati. Můžu si říkat, co chci, jen se na sebe podívej. Kvůli tomuhle jsem tě na svět rozhodně nepřivedl. Chtěl jsem, aby z tebe byl skvělý advokát nebo doktor. Posílal jsem tě do těch nejlepších škol, všechno jsem platil. A co z toho všeho mám? Vyrostl z tebe darebák. Možná nejsem advokát ani doktor. Taky jsem chtěl být úspěšný, stát se prezidentem, ale nemám na to. Tvoje matka a já jsme šetřili každý halíř, abys mohl chodit do školy. Všechno jsme dělali, ale ty seš asi moc línej, ha? Já, že jsem línej? Já? Nevidíš, že se mi vede dobře? Já taky pracuju. Kde pracuješ? Jsem obchodník, jasný? No, pěkný obchody. Děvky a karty, to jsou tvoje obchody. Jsi drbák. To nazýváš špatně, businessman. Jo. Co to povídáš? Co mi to vykládáš? Děvky, karty a chlast? Ha, věčně jsi samej dluh, ha? V jednom kuse se před někým schováváš. Už toho mám dost. Přestaneš, nebudeš mě pořád urážet. Co pořád máš? Vydělávám peníze, koupil jsem vám, co jste chtěli. Co bys ještě chtěl? Tady všechno máte. Peníze nejsou všechno na světě. Já bych chtěl, abys byl konečně jako slušný člověk. Co to zase říkáš? Co jsem udělal? Kde se tu asi tak ty věci vzali? Určitě si to zas někde ukradl. Mám toho dost. Všechno to vyhážu ven. Všechny ty krámy. Vyhážu to ven. Ven. Uklidni se. No. Tohle vyhoď taky. Vypadni! Měl bys radši jít. Už nejsi můj syn, už nemám žádného syna. Táhni odsud, vypadni. Nejsi můj syn. Nejsi. Zaplať. Thank you.
Drahoušku. Stalo se ti něco? Je tohle to naše ložnice? No jo, tohle je naše ložnice. Víš to určitě? Jo, tohle je naše ložnice. Tak to nás vykradli. Co? Vykradli nás. A? Nevidíš, že nás vykradli, vzali všechno. Ha. Hlavně, že je náš chlapeček v pořádku. Na ostatním nezáleží. Já to hned uklidím. Ano? Který parchant? Kdo volá? Tvůj domácí. Co je, strýčku? Slyšel jsem, že jdeš do penze. Už jsi dost nahrabal, co? Škoda, měl bych tu pro tebe něco velkýho. To jsem neříkal. Beru všechno. Partii karet. V 10 na obvyklém místě. Přijď včas. Nekupuj si auto, když si ho nemůžeš dovolit. Jen jsem si dělal legraci, Tomáš. To je za pomoc. S tebou je to vždycky stejný. Je to skvělej masážní strojek, budeš jako v ráji. Ne. Jenom to zkus. Nech mě. A uvidíš. Tak mi vles na záda. Budeš odtahovat auta až do smrti. Tvůj syn bude skrček jako ty. Trni si. Ahoj. Vypadáš naštvaně. Protože mi někdo prorazil chladič. Mám jednu pecku, ale nevím. Asi bysme měli... Kde jsi byl? Zase jste malovali, co? Tohle se s tebou potáhne. Fungu, co se ti stalo? Co je vám do toho? Tu barvu mám na sobě já. Měli jste vidět, jak jsem s nima vyběhl. Co je? Co jsi říkal? Máme nabídku na kšeft, ale nevím, jestli to vzít. Povídej, co to je, beru všechno. No, je to trochu složitý, ale můžem dostat 7 milionů. Cože? Cože? 7 milionů? Jo. 7 milionů? Jo, poslouchejte mě. Není to tak jednoduché. Nechci řeči, já jdem na to. Počkejte, poslechněte se. Zdržuj a startuj. Jeden. Co je na tom? Nechte mě, no tak. Jeď. Au. Co mě ošaháváš? Jsem snad tvoje stará. Ne, ale máš podobnej zadek. S tebou je to vážně hrozný. Já radši počkám tady, až mi otevřete dveře. Co říkáte? Tu jen nějaký cizí prachy. Nekecej! Kde je Brejloun? Rychle, nejspíš někde otvírá jinej sejf. Kde jsem ji už jenom viděl? Kde jste? Co děláte?
Zbláznili jste se. Co s ním chcete? Jenom ho vrátíme dědečkovi. Jakýmu dědečkovi? Hej, vrať ho tam. Co vyvádíš? Vy jste mi lhali, tvoje nemůžeme. Co je? Co se děje? Nevím. Stříčku, máme ho. Kam? Do Lobster Bay? Rozumím. Počkej. Co to děláš? Co to sakra děláš? Měli jsme dohodu. Žádný násilí a taky žádný únosy. Tohle je nějaký rodinný spor. Zavezem dítě k jeho dědečkovi, udělají mu testy, nic víc a za 15 minut je to hotový. To dítě nekřičí. Jak nekřičí? Dal jsem mu nějaký sedativa, aby bylo sticha. Co? Zbláznil ses. Dal jsem mu sedativa? Takový dítě na to může umřít. Nezapomínej. I zloděj musí mít morálku. Sám si nás to učil. Ale to jsou jen orientační pravidla. Člověk musí umět improvizovat. Tohle nejde, měl jsi nám říct, že tady jde o dítě. Ale nacpali jste mě do auta, jeli jsme rovnou sem, nedali jste mi šanci a teď jsme v tom spolu. Jsme v tom spolu, jasný? Jo? Chápeš? Jo? Já ho vrátím. Co to děláš? Vrátím ty ho. Ty ho chceš vrátit zpátky? Tohle bys udělal ty mě? Jo? Klidně. Kdo vás podporoval? Kdo vás podporoval? Ha? Ha? Kdo vás všechno naučil? Kdo vás všechno naučil? Ha? Co byste byli bez mě? Ty jsi jen mizerný hráč a ty nenecháš jedinou sukni na pokoji. Víte vy vůbec, jak já žiju? Tušíte to? Moc dobře víte, že mý ženě přeskočilo, že jo? A já budu za chvíli slepej jak patrona. Chápete to? Chápete? A víte vy dva, proč tohle musím udělat? Víte, proč to musím dělat? Snažte se trochu přemýšlet, ha? Nevíte, co? Protože mě vykradli. Nějaký mizerný parkant odnesl moje 3 miliony. Kdo mě asi tak bude živit, ta starý kolena? Budeš to za ty? Budeš? Nebo mě bude živit ty? Co? No řekni. Bude mě snad někdo z vás živit? Taková hrůza. Co se mnou jenom bude? Mýval jsem se všech nejlepší a teď jsem úplnej chudák. Já se u sebe postarám sám, dokážu to. Nikoho z vás nepotřebuju. Nikoho nepotřebuju. Slyšíte mě? Bych tam byl, ale nějaký kretén mi blokuje cestu. To je zvláštní, my tu máme taky pitomce. Bacha, nesmíš přijet pozdě, mám rád dochvilnost. Neboj se, a ty se zbav toho idiota, ano? Počkej, já tě ukážu. Žádný strach. Zbytečně mi neříkaj krám silnic, já s tím zametu, že se bude divat. Měj se! Šéfe, slyším. Chci, abys věděl, že stojím jenom o to dítě. Ti ostatní můžou jít k čertu. Pamatuj, chci jenom to dítě. Rozumím. Dobrý večer, pane, jel jste moc rychle. Vidíš, co jsem vám říkal? Jen abyste věděli.
Před 3 měsíci mi sebrali řidičák. Cože? Tobě zabavili řidičák? Musíš snad mít na loupež řidičák. Měl bys ho mít, když chceš potom ujet. Vyměníme se. Když se něco semele, ty chlapi zabijí. Chceme jenom to dítě. Bouchačka je nabita. Výborně. Foukejte pořádně, necucejte to. Dobrý večer, pane, stáhněte si okénko. Co? Stáhněte okénko. Oh. Děkuju za spolupráci. A teď mi ukažte, co máte v té tašce. Otevřete ji. Otevřete ji. A tuhle tašku. Ano, tuhle. Co je v ní? Kde? Co je v ní? Aha. Otevřete ji hned. Co to má znamenat? Vždyť tu jsou policajti, to je pás. Šlápni na to. Musíme pryč. Utíkaj! Jedem. Do auta, za nima. Hej! A teď ještě jede pryč ta dodávka, zastavte ho! Proč je taková tma, nic nevidím? Tma, zapomněl si rozsvítit. Co? Tomuhle říkáš řízení? Tak si měl řídit sám, ty chytrej! Dítě, držím celou dobu. Ven. Počkej, ne, takhle mě odsud nedostanete. Bude lepší, když mě necháte tady. Nechte mě tady. Nemůžeme tě tu nechat. Tady budou plodové, musíte odnést to dítě. To ne. Moje žena ho nesmí vidět. No tak. A co pak? Víš už, policajti tu budou brzy. Tak hodně štěstí. Pojď. Kruči. To je teda nápad, co budeme my dva teď dělat s nože. Jste hrozný. Co se to stalo? Pošlete záchranku a hasiče, máme tu raněného. Šéfe, to jsem já. Narazili jsme na policejní hlídku, nemáme to dítě a nemůžeme najít strejčka. Musím to dítě dostat. Musím mít to dítě. Najděte ho. Nebo se připravte na vlastní pohřeb. Jasně, šéfe, všechno bude, jak si přejete. V jednom kuse brčí. No... Co to pak chceš? Pověz nám to. No tak prcku. Rozesmí ho. Zbláznil se. Nekecej a dělej. Rozesmí si ho sám. A nezvi tak rozesmí ho. Když tě vzbudíš jeho ženu. Co budeme dělat? Co děláš? Co myslíš, že dělám? Chci ho uspát. Teď ho zabiješ. Tak co dělat? Radši zavřu okna. Zavři i to druhý. Krucinol, chceš? Hej, co to je dobrý, dechat tam může. Co pak ti přeskočilo? Vždyť ho zabiješ, je to ještě mimo. Jen jsem ho chtěl trochu ucpát. Jak si může být v pohodě? Huh? Ono to zabralo? Zkusím to. A ještě. To je legrace, viď? To je legrace. A teď ty, pokračuj s tím. Pokračuj. Něco jinýho, nebo se začne nudit. Dua. Dua. To je ono, vidíš, jak to jde. Co se děje? Co je to tu za rámus? To je překvapení, paní domácí. Paní domácí? Slyšela jsem tu někde plakat dítě. Kde
chceteš, Jindra? Máte to dítě? No. Ne. Kousni se do jazyka. Kde je dítě? Nesmíte mu ublížit. Držíte ho v náručí. Tady je. Vydržte ještě. Poslyšte, kde je můj manžel? Kam zase odešel? Kam odešel? Kam odešel? Oh. Kde je? Šel na večeři. Na jakou večeři? Kam? Do Shenzhenu. Na jak dlouho? Na měsíc, ne, na týden. Oh. Na týden? Toho určitě zabije. Opatrně, nedělejte toho. Moje... To je tady. Pojďte se mnou, posadíme se. Váš manžel odjel na večeři jen na jeden den, ne na týden. Odjel tam uzavřít obchod, velkou věc. Brzy bude zpátky. Myslím, že mi o tom říkal. Ano, ano, ano. Podívejte, počkejte. Ta špína. Uklidíte. A tady? To nic není, to nic není. Hned to uklidím, hned to bude. A proč se tohle válí? Už je pozdě, měla byste si jít lehnout. Všechno se tu musí uklidit. Žádný strach, my se o to postaráme. Určitě. Nebojte se. Dobrý. Co? Kde je dítě? Vytáhni to ze zásuvky. Prosím tě, přestaň brečit. Na kolenou tě prosím, dívej. Přinesla jsem ti oběť, ale už přestaň řvát. Hele, podívej, co tu mám za přísahu. Přestaň brečet, pane bože, mě snad prasknou uši. Nech toho, takhle malý dítě přece nemůže jíst kuře. Já do něj naleju pivo, třeba ho taky spí, no? Spinkej, můj maličký, už vyšly hvězdičky. Do re mi fa sol la si do. Nech toho a zpívej pořádně. Zdá se, že to zabralo. Rychle začni něco zpívat, nebo zase bude řvát. Dělej. Sláva už je sníh, jedem na saních. Kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stih. Rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz? Zpíváš vážně příšerně. Tak to zkus ty. Tak se koukej. V pustých horách jeden kovboj žil a zůstal tam, kde se narodil. Cestou svou může mít tam, kde píseň bude znít. Půjdem spolu dnem i tmou, když mi podáš ruku svou. V té postýlce malé děťátko si dřímá a my s ovečkami půjdem taky spát. Spinkej nám, sladký sen, ať se ti zdá. Posloucháte večerní zprávy. Dnes došlo ke vloupání do rezidence miliardáře Lia. Policie zatím nezveřejnila žádné bližší informace. Promiňte, strážníku, měl bych jednu prosbu. Smím si zavolat? Ahoj, poslouchej, zapni si hned televizi. Děkuju moc. Podle posledních zpráv se majetek Leeovy rodiny odhaduje na více než 50 miliard dolarů. Tak vidíš, není to jen tak nějaký voříšek, je to čistokrevný pudlík. Cena půjde pěkně nahoru. Postarám se o to, až mě pustí, jo? A kdy to bude? Asi tak za týden. Obvinili mě z nebezpečného řízení, víc než 2 týdny, ne. A kdo se o něj bude starat? Nikdo jiný než vy to nesmí vědět, jo? Počkejte, až přijdu, a? Jo? No, tak se mějte, ahoj. Celý týden, pane bože. Počkej. Tiše, nevyváděj. Kam jdeš? Počkej. Co je? Už zase. Co děláš? Pojď sem. Tady ho vyčistíme. Rychle. O, to je smrt. Když toho přece tolik nesnědl, to je děs. Sam sračky. No jo, dělej, musíme ho osít. Jsem komu udělat, to je hnus. Hele, hodnej kluk.
kluk, moc hodnej kluk. Pojďte sem ke mně. To je ale krásný chlapeček. Jak pak je starý? Starý? Ano. Nevíš? Asi tak 5-6 měsíců to počíš. Tiše. A kdo z vás dvou je otec? Já proti tomu nic nemám. Nemám žádné předsudky. Pro mě jsou rodiče jako rodiče. Ale tohle by přece nešlo, co jste mu to nakoupili. Tohle je pro tříleté a starší děti, to nejde. To nemůžete. A co tohle? To nemá žádné DHE. Tohle nejde. A tyhle, ty jsou moc veliké. Čurání by mu teklo ven, to nejde. A co je tohle? Tím se zvětšují prsa. To je pro mě, abych měl lepší pocit. No, nemáme moc času, spočítejte ale to. Ale takové dítě, to je vážná věc. To, co ho budete učit, mu zůstane na celý život. Musíte to brát vážně, já vám to vysvětlím. Tak, tady si to všechno přečtěte. Tu máte, vemte si tak. Ale už musíme jít. Či jsou tyhle vložky? Nočí? Tak, vložky? Ano, jedny z křidélky a jedny bez. Jedny na den a jedny noční. Čí to je? Já chci ty bez křidílek. Ty skřidelky jsou moje. Tu máš, dej mu to. A jak asi? Strč to do pusy. Je to nějaký hustý, neteče to. Co? Co? Hele, nějaký kurzy. Děkujeme. Ty seš matka, já otec. No, počkej. Díky. Počkej! Tudy, prosím, pane. Dobrý den. Mohla byste mi pomoct? Raz, dva, tři a teď se posaďte a uvolněte promiňte, se. Mohla byste mi to ukázat znova? Dobře, pokračujte samostatně. Ukážu vám to, abyste to mohl naučit, že? Tak. Klekněte si na všechny čtyři a pěkně narovnáte záda. Zpevníte hezky stehna a zadeček. Narovnáte a... záda? Ano. Je tohle dostatečně rovné? Musíte je mít úplně no, ano, rovná. Ano, ano. Vidíte, jak mám rovnou páteř? A? To je ale krásný chlapeček. Ten je nádherný. Myslím, že tak pár měsíců. Jenom pár měsíců? Jo. A kde má maminku? Matka je v práci. Ty jsi rostomilý. Ano. Ten je úžasný. Vy nejste odsud? Ne, jsem ze Shanxi a studuji na zdravotní sestru. Tohle dělám k tomu. Zase jsme prohráli. Sakra, já mám takovou zatracenou smůlu. Počkej.
Nevěděli bychom, co s ním dělat. Čára a já jsme ti moc vděční. Já jsem ti moc vděčný. Tak proto obživnul. Ahoj, Jany. Udělala jsi, co jsem ti řekl? Nemusíš to brát, jestli máš práci. Mám jí zavolat znova. Možná jsem na ní byl moc hrubej. Tady je Jany. Nemůžu teď vzít váš hovor. Nechte vzkaz po zaznění tónu. Ahoj, přišel jsi zahrát? Ahoj, Alane, jak se máš? Krasně. Jo. Díky. No tak. A sakra, co to je? No tak, no tak, lítej v tom byl. Hej, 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 jo, no. Počkej, počkej, no tak, co je? Tiše, buď hodnej kluk. No tak, buď se to. No tak, hodnej kluk. A jestli nechceš hrát, tak vypadni. Jak tě může napadnout přitáhnout sem dítě, vypadni. Ale takové dítě, to je vážná věc, to jak mohu učit. Co ho budete učit, mu zůstane na celý život. Tak hraješ, nebo ne, co? Co? Ne, tak co bude? Nezdržuj! A nebo vypadni. Počkej, počkej. Já radši ho vezmu zpát. Seš po něj, nemáš dělej, vypadni s tím. Vypadni, je to málo. Nešlo to moc hřve. Ty jsi snad horší než můj táta. Nevím, co se děje. Celou noc jsem volal Brejlounovi, ale vůbec to nebere. Ale nebojte se, dodržím své slovo. Všechno bude v pořádku. Musím to dítě dostat. Puste mě ven! Co? Co? To snad ne? Já vám všechno řeknu. Brejlou v tom nejel sám. Má parťáky Fong a Čáru. Puste mě ven! Tak Fong a Čára, je mi jedno, jak to uděláš, ale musíš je najít. Halo, našel jsem je, šéfe, jsou v nákupním středisku. A teď vyměníme plenky. A teď to opakujte po mně. Opakujte to po mně. To je on. Von! Kde je to dítě? Naval Když jsem to dítě. Odstruji, jaký? Pod něj položím. Nehraj si s náma. Počkejte! Ale... Žádnýho strejdu neznám. Nehraj si na hlupáka. Co se děje? Hledají nějaký dítě. No, já se jmenuju dítě. Možná hledáš mě? Když si o to koleduješ, tak něco uvidíš. Uteč! Co? Nic, jenom jsem to netrefil. Rychle, nebo nám utečou! Zatraceně, nejde mi to otevřít! Rychle!
Víš, jaká je dohoda? Jo, ty zazvoníš a až otevře, chrstnu mu tu barvu do ksichtu. Otevři to. Jo, jo, jo. Ne. Oj. Fongu, vylez, neschovávej se za ženský a děti. Dostanu tě. Nerozumím, o čem mluvíte. No, víte, Fong je můj kamarád. Teď není doma. Přijde později. Aha. Nevadí, počkáme na něj uvnitř, dovolíte? Počkejte. Tohle je můj mladší bratr. Dobrý den. Počkejte. Sakra, nikdo tady není. Fanny, já se bojím. Je to snad horší než potrat? Zeptat se ho na budoucnost. Ukaž mu snímek z ultrazvuku, ať to vidí na vlastní oči. Kuku, kuku, kuku. Počkej. Hledáte někoho? Jsem Fongova kamarádka. Není tu, přijďte později. A nebo pojďte dál. Fongu, stůj! Běž, postarej se, ať je dítě v bezpečí. Aha. Co je ti něco? Tady ten zloup. A on? Proč měl najednou tak nastavit? Čára musel běžet na záchod. Co pak ty bydlíš tady? Jo. No, tak to k vám zajdu. A? Počkej! Konečně tě máme. Co ty tady děláš? Jak to, že nejsi v Shenzhenu, jak jsem ti řekl? No počkej, na vás dva dojde potom. Pojď, pojď honem. Kde je to dítě? Je v tvém pokoji, kdo jsou ti lidi? To jsou jen malíři pokoju. Počkej. Mám v bytě nepořádek. Nevadí. Proč je tu to barva? Co? Tohle? Oh, budeme malovat, tak jsme si zkoušeli odstín. No? Co se děje? Zatraceně. Popovídej si s inspektorem. Stalo se vám něco, slečno? Nemusíte se mě bát, policie vám dokáže pomoci s každým problémem. Je tam policajt. Běž na střechu. Posadíme se a vy mi řeknete, co vás trápí. Mládenci, seznamte se s mým velmi dobrým přítelem, inspektorem Stevem Mokem. Tohle to je můj bratranec a tohle můj druhý bratranec. Přišli jsme ukázat výběr barev na malování. A co to máte? Můj koníček je body painting. A tohle? Co ty dětské věci? Pojďte. Znáte přece mýho kamaráda Čáru, pořád někde prohání ženský. No a jednu zbouchnul, nemohl jsem s tím vůbec nic dělat. A kde je teď? Na záchodě. Taky bych si potřeboval odskočit. A? Asi jsem snědl něco špatného. A tak vy musíte na záchod, no jasně. Jo, vyšetřuju teď zrovna jednu loupež. Nevíš o tom něco? Jak bych o tom mohl něco vědět, už jsem dávno skončil. Čáro, otevři. Jseš tam většinou. Ty jsi byl tady. No co je? Prosím, jděte. Ne, po něm ne. Hrozně to smrdí. Bakar je tam. Dávej pozor, je uvnitř. No, další kamarád. Kamarád? To je můj třetí bratranec. Nejstarší. No? Tak si dáme celou rodinku dohromady. No, a kdo je tohle? A to je přece bratranec. Ah!
pane bože. Já už musím kam jít. Pak byste chodil? A co ty tady děláš? Co otravuješ? Co má být, ha? Když tu chceš zůstat, já jdu pryč. Jany je... Oh, pardon. Počkej! Komplikované. Jasně. Komplikované. Fongu, nevěděl jsem o tom, že máš bratrance z různých ras. Víte, táta byl námořník, zastavil se v Indii. Počkej. Takhle to není. To by z něj byl tvůj brácha. Možná to byl jeho dědeček. Nebo otec jeho matky. Co je ti? Co je ti? Občas mívám takovej menší svalovej tik. Svalový tik? Co se děje? Fongu, pomož mi, sakra! Už ho neodložit! Cože? Dítě? Tahej! Vytáhněte mě někdo, nebo spadneme! Neseďte si na rukou! Nemůžu je odtrhnout! Já taky ne! Dělej, vem dítě a zdrhej! Počkat! Tohle ti neprojde! Dělej! Jo! A ty? Půjdeš se mnou. Rychle! Jsme v hajzlu. Jsou uvnitř! Sejměte! Boj! Neblázni, Steve, všechno vysvětlím. Nemůžu, potom přijdu sám. A to ti mám věřit. Jsi pořád se nestarej. Radši dej pozor na sebe. Už se mám. Zůstaň z hlavy, ne. Já ti to říkal. Chytím tě, to se spojení.
Tady potřebuju vaši motorku. Jeďte za ním. To nejde, ještě nemám řidičák, není to moje. Domluvím vám, abyste ho dostala a teď za ním, ať nám neujede. Jeďte. Opravdu? No, jo. Dobře. Můžu se zeptat, jestli jste už někdy v životě řídila? Na trenažéru. Aha! Zdá se, že nás někdo sleduje. Vypadá to na lupiče. Co? Za bílýho dne? Co budem dělat? Zavolej na centrálu, požádaj o posily. Centrálo, slyšíte mě? Je tady 3321 Daniel, 3321 Daniel, máme tu pokus o střepaní. Zastav, mladej! Komu tady říkáš mladej? Zloděj, nezastavit! Se mnou si nehraj, já ti právě tramfaldy. Jo, to víš. Jeď blíž, ještě blíž a zpomal. Blíž ještě kousek. Tak, pomalu. Hele, je tu druhej, tentokrát na motorce. Zastavte. Je to pešák. Skoč si! Díky, určitě se vám ozvou z inspektorátu! Tudy za nima! Vytáhni ho! Co asi dělám? Opaluju se tady! Jo. Už ho mám. Přidej! A jste v pytli. Teď uvidíš. Daj do něj. Už je to dobrý. Všechno bude zase dobrý, uvidíš. A jsou pryč. To jenom díky tobě. Jsi dobrý řidič. Odkud vlastně jsi? Jsem ze Skrocený hory. Chlapečku, jsem policista. Potřebuju tvoje kolo. Vlez mi na záda. Roztrhnu tě jako hada! Všechno je vyřešené, nemusíte být stran. Děkuju, nashledanou. Dovolali jste se k Čárovi, nechte mi vzkaz po zaznění tónu. Tatínku, my se složíme na Fungovy dluhy. Neboj se, tatínku, všechno zaplatíme.
Vypadáš jako velký nanuk. Kdo ti to udělal? Šefe, já vám to všechno vysvětlím. Všechno vám vysvětlím. My jsme poctiví lidi a nikdy nepodvádíme. Vždycky jsme dodrželi slovo. Na nás je spolek, vždycky je na nás spolek. 30 milionů. Cože 30? Nabízím 30 milionů, ber nebo nech být. Co to povídáte? Pro vás uděláme cokoliv. Jsi doma? Kdo je to? Já už jsem doma. Čí je to dítě? V jednom kuse brečí. Počkej, jsem zrovna na záchodě. Co je? Potřebuje přebalit a asi má horečku. Cože? Horečku? Ano. A co teď? Vem ho k doktorovi. K doktorovi? Rychle, pospěš. Brejloune, ahoj. Už mě pustili. Už bylo na čase. Kde jsi teď? Zrovna jdu do nemocnice. Co se ti stalo? Dítě je nemocný. Cože? Řekni čárovi, ať tam přijde. Fongu? Opatrně, tatíku. Co se mu stalo? Snažila jsem se tě zavolat, že měl táta mrtvici, ale nebral jsi to. Už je to lepší? Horečka už mu klesá. Doktor říkal, že se z toho dostane. Děkuju. Nedělej si starosti. Já... Mně nemusíš nic vysvětlovat. Ať je to jak chce. Zachránil jsi mu život, Fongu. Jasně. Počkej tady chvilku, přinesu ti recept. Dobře. Pojď sem, Honem. Teď si musíme promluvit. Víte, kolik peněz jsem za to vyjednal navíc? Hádejte třikrát. 30 milionů. 30 milionů. Těhle 5 je jen záloha. Potom dostaneme 25 milionů navrch. To snad ne. Potom mu dej tuhle glukózu. To už není třeba, horečka ustupuje. Co je? Z vás dvou se snad stali chůvy? Ha? To snad ne. Co tu vidíš? Hele, 3 Ferrari, každý v jiný barvě. A ty? Tu je vlastní kasino a větší než Monte Carlo. No tak. Prosím, vraťte nám naše dítě. Ať chcete cokoliv. My to uděláme. Hlavně mu neubližujte, prosím, neubližujte. Samý blbosti. Myslíš, že ho pozná? Jestli pozná dítě, vždyť to dítě je... Musím na vzduch. Jo, vždyť jsou, jen běž, vždyť jsou přece jedno jako druhý a nikdo je od sebe nerozezná. Ochutnejte naše speciální seši. Je tu nějaká lososa a tresky. Zkuste ho, nestojí moc. Vezměte si, prosím. A prosím, jeden pro vás. Ochutnejte naše speciální sashimi. Pojďte prosím dál, nebudete litovat. Ochutnejte naše speciální sashimi, prosím. Podívejte se, tady. Prosím. Takhle nikoho nepřitáhnete, musíte mluvit nahlas. Ochutnejte naše speciální sashimi.
Speciální sashimi. Nestojí moc. Z lososa, tuňáka a tresky. Pojďte ochutnat naše speciální sashimi. Ochutnejte sashimi. Ochutnejte naše speciální sashimi, prosím. Haló? Miláčku. Odpust mi. Nezasloužím si být tvým manželem. S Bohem. Tudy, prosím, hned přijde. Nač ty slzy? Volali z nemocnice, co pak se ti stalo? To nic není, vůbec nic, to nic není. A co se ti stalo s brýlemi? To nic není, cestou jsem se nerozhlídl na přechodu a porazil mě cyklista. To nic, brýle se mi rozbily, nevadí to. Koupím ti nové, ano? Tak půjdeme. Tak se, posaď se sem, posaď se, pořád měj oči zavřené. Aha. Nedívej se, nedívej se, ne. Tak. Tohle se ti bude líbit. Dej ruce pomalu dolů. Aha. Teď otevři oči. Tiše, ať se nepoleká, ano. Pusinko, mamence se stýskalo. No, promiň mi to. Chovala jsem se pořád jako blázen. Ale zlatíčko, já jsem s tebou moc šťastný. Ty jsi pro mě ten největší poklad ze všech pokladů na světě. No, no ale no tak, zlatíčko, ať ho nevzbudíš, hodnej kluk. Zítra ho půjdu vrátit mámě. Ale je to docela škoda. Konečně jsem se naučil správně míchat jídlo. Je to nádhera. Jenom jíš. Piješ a kakáš a celý svět ti může být ukradený. Mám pravdu? Máš. Proč mi vlastně věříš? Víš, že jsem zloděj. A stejně mi věříš. Víš, od chvíle, co jsem tě spatřila, jsem věděla, že máš svědomí a že nejsi zlý. Kdybys dostal šanci začít znova, byl bys zlodějem? Na to už je teď pozdě. Kdybys chtěl, můžeš začít třeba hned. Nikdy není pozdě. Věř mi, já vím, o čem mluvím. Koukni se na mě. Podívej se mi do očí. Já ti věřím. Máma. Máma, podívej se na něj. Podívej se na něj. Táta. Nech táta. Toho. Máma a táta. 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 Víš, jak se jmenuje? Na co to chceš? Jen si říkám, co s ním teď bude. Co myslíš, že se stane?
co je? Mám peníze. Můžete přinést to dítě. Někdo pro vás za 5 minut přijede. Otevři. Kde je? Dej mi to dítě. 30 milionů. Dejte jim ho. No. Dej mi to dítě. Jo, počkej chvilku. Vysvětlím ti to. Musíš ho krmit každý 4 hodiny. Vždycky si ověř teplotu mlíka na hřbetu ruky, abys ho neopařil. Jasný? Každý den v poledne dostává pomerančový džus, protože nemá zuby, může ho i ten nejmenší kousek ovoce udusit, když mu budeš dávat pevnou stravu. Nezdržuj si! Přečvejkat! Ježi, co? Drž ho v levý ruce, jinak se vyleká. To nic, to byl jenom zlej strejda, dávej pozor. Denně musí mít vývar a trochu vepřovýho masa. Nemoc studený ani moc teplý. To už stačí, tak jim ho dej. Už jim ho dej, no. Dělej! Dobře, opatrně. To víš, že jo. Vem si taky jeho mlíko. Má správnou teplotu. Pozor, moc ho nehoupej. Na. Tak dost. Přestaňte už kecat. Dělej, vypadni. Už, už. Počkej, počkej. Co to s ním děláte? Přestaň. Mají tam doktory a sestry. Bude v pořádku. Jsou to jenom nějaký rodinný tahanice. Odvezou ho k dědečkovi. Tak pojďte. Ty myslí na svoje Ferrari a ty zas na kasínu. Tak pojďte. Musíme zmizet. Pojďte. Připravte auto. Sestro, vemte ho na hodinu. Ano. No, tak.
Pošlete někoho k ruskému. Ano, pane. Rozumíte mi, pitomci? Táto! Měl bys zdrhat, táto! Musíme umřít. Jde jen o to, abys umřel dobře. Seber dítě a uteč. O mě se nestarej. Pochybuju, že mě pustí dolů. Fongo, budu počítat do 10 a pak ho pustím. Raz. Dva. Šest. Sedm. Osm. Počkat, to je špatně. A co 3, 4, 5? 9, 10. Zastav ho! Stát! Přineste to dítě. Jo. Který vůl vymyslel takovou atrakci? Pane, tady je. Ty můj chlapečku maličký. Usměj se na mě. Ty jsi můj vnouček.
Maminka je tady. Musíte ho vzít do levý ruky. Něco na tom je. Chápu, proč jste se vzdali odměny, ale dítě si nechám. Patří jenom mně. Radši rychle zmizte, je-li vám život milý. Pojď ke mně, maličký. Ty jsi můj vnuk, rozumíš? Ale, až budeme mít výsledky, tak spolu odletíme do Brazílie. Kdo vlastně jste? Jsem ten, kdo chce to dítě. A na jiném nezáleží. Sebrat ho jeho matce je hrozná věc. Hrozná? A co potom můj mrtvý syn? Max přišel o matku jako malé dítě. Slíbil jsem mu jeho vlastní Luna Park. Teď jsem ho dokončil. Taky jsem mu slíbil dostihovou dráhu. Ale byla hotová jen z poloviny. Když ho ta hnusná děvka zabila! Už jsem ztratil syna. Nikdo mě nepřipraví ještě o vnuka. Tohle dítě je pro mě jediným smyslem života. Když se takhle cítíte, pomyslete na matku. Ta musí cítit to samé. Proč je chcete oddělit? A co, když to není váš vnuk? Co pak? Zpráva z laboratoře, pane. Oh, díky. Hele, co to dělá? Jak to mám vědět? Našel jsem toho chlapce. Ale není to tvůj syn. Rychle, musíte ven. Pojďte sem. Je to nebezpečné. Rychle. Budeš mu tam dělat společnost. To musím. Co budeš mu tam dělat společnost? Prosím, pozběžte si. Odveďte, počkejte, zpátky to dítě! Chceme zpátky to dítě! Nezdržujte!
Vemte si peníze a zmizte. Udělám z tohohle místa ledový palác. Co se tak koukáte? Brzy uvidíte. Uvidíte. Pojďte. Opatrně. Všude samý led. Všude samý led. Co je? Je ti něco? Mám vyražený dech. Ty seš posera. Já ti to říkal. Jsou dost tvrdý. Přes ty asi neprojdem. Vy jste ještě tady? Vyhoďte! My půjdeme sami. Čerství. Prčku!
hned budeme venku. Malej, malej. Malej. Dej mi sako! Tady máš! Nemá to žádný zámek. Si zná jenom šéf. To může otevřít jenom on? Viděl jste ho. Úplně mu přeskočilo. Brejloune, je to na tobě. Otevři to. A jak? Je to švýcarský mechanický zámek. 8 vrstev se 4 milionama kombinací. Ten systém používá CIA a... Přestaň žvanit a otevři to, než zavolám policii. Hej, radši strhneme. Vrej se! Stát! Hej! Stát! Co to děláte? Je tady hrozný kraval. Odpojte všechny stroje. Dobře, dobře. Taky ledničku. Slyšíte? Vypněte ledničku. A taky klimatizaci. Dělejte! A teď všichni zadržte dech. Cože máme? Zadržet dech. Hej, slyšel jsi? Ty taky. Je to otevřený? Ještě není. Jak to? No. Otevřu to. Nesáhejte na to, není to tak jednoduchý. Hele, tady. Zaseklá zástrčka. Tyhle amatéry mám nejradši. Myslíte, že to může být taková pitomost? No.
Proč vám to trvalo tak dlouho? Oh, miláčku, zachraňte ho. Snížíte mi ten trest? No jo, pořád. Kam jdeš? Neumírej mi. Je strašně. No tak. Zaber. Skoč. No skoč ty pestie. Nesmíš mi umřít. Nesmíš mi umřít. Nesmíš umřít. Nesmíš mi umřít. Nesmíš umřít. Otevři motor! Otevři ho! Je vzadu! Naložte je. Rozkaz, pane! Přiveďte muže a uzavřete všechny vchody. Nesmí vám proklouznout ani myš. Stát! Prcku! Počkej! Počkejte! Stůjte! Počkejte! Co? Počkej!
puls? Je na 80. Hlídejte to. Miláčku, odpust mi, dávej na sebe pozor. Myslel jsem, že peníze jsou nejdůležitější, ale to jsem se spletl. Pokud se někdy znovu narodím, chtěl bych mít za ženu tebe. Budeme mít 10 dětí. Víš? Miluju tě. Milá Jany, teď, když jsem ve vězení, se mi po tobě stýská každou vteřinu. Už vím, jak hrozně ses musela cítit, když jsem se k tobě choval jako předtím. Mrzí mě to. Kdybych dostal šanci začít zase znovu, vážil bych si tě víc. Tatínku, vždycky jsem myslel jen na hazard a způsobil jsem moc trápení. Teď vidím, že jsem si vybral špatnou kartu. Myslel jsem si, že když budu mít peníze, tak si mě všichni budou vážit. Viděl jsem jen sám sebe a ubližoval lidem. Teď mě čeká krutý trest, který zasáhne mé blízké. Tatínku, promiň mi to. Sbohem. Miláčku, budeme mít spoustu dětí, co si s námi budou hrát. Sbohem, sbohem, bohem, bohem. Kéž vám pán odpustí hříchy. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Děti si budou hrát na zahradě a ty jim budeš vnitř vařit a prát prádlo a všichni budeme šťastní. Budeme moc šťastní. Pál! V dřívějších dobách se uplatňoval trest smrti velice přísně. Ale smrt čekala jen pachatele těch opravdu nejtěžších zločinů. Takže to, co jste tu dnes viděli, byly ukázky různých způsobů vykonání trestu smrti. Jistě si uděláte obrázek o pokroku, kterého naše společnost dosáhla. Zatleskejte teď, prosím, našim hercům. Jo! Bravo! Občerstvení se podává v jídelně. Ahoj, tak co? Dobrý? Líbilo? Bylo to výborné. Opravdu? Pánem jsem tomu uvěřila. Miláčku, zahrál si to výborně, měla jsem strach. Nebylo to doopravdy? Ani jak se říkal, miluji tě? To jsem myslel vážně. Poslyš, hádej co? Adoptovala jsem 10 dětí. Jedno z Jižní Afriky, jedno z Etiopie, jedno z Německa. Je tam jedno z Kamerunu? To nevím určitě. Nepřeháněj to, víš, že na sebe musíš dávat pozor, dej to sem. A neměla by se tolik mračit, může to být špatný pro dítě. Mluv za sebe, doktor říkal, že dítě je v pořádku. Oh, málem jsem zapomněla na schůzku. Chlap, ženská? Mí zákazníci jsou muži i ženy, víš? To mám pracovat jako jenom s ženama? Volnost, vzpomínáš? Jasně, jasně. No, já tady mám prostoru až. No, tak. Jo, tak se mějte hezky. Jo, děkuju, že jste přišli. Díky, že se staráš o tatínka. Pověz, jak se tu máš? Nic to není, nejsem tu poprvé. Ale slibuju, že je to naposledy. Proč bys mi to sliboval? No, slibuju to taťkovi. Fongu? Inspektore? Mám pro vás dobré zprávy. Ministerstvo vám možná doporučí propuštění na podmínku. Děkujeme. Podívejte, kdo přišel. Děkujeme.
Prcku. Prcek. Prcku. Prcku. No, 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 no. Můžeme? Ukažím ho. Prcku, ty jsi ale vyrostl. Pojď k mamince. Ještě jsme vám nemohli říct, jak nás to mrzí. Moc se omlouváme. To nic. Kdyby nebylo vás, tak by náš syn mohl zemřít. Jo. Možná by vás zajímalo tohle. Co to je? Pracovní místa u nás. Co, u vás? Ty povedeš ochranku, ty budeš bodyguard a ty šofér. Já se na to hodím, jsem důkladný. Jezdit s drahýma fárama byl vždycky můj sen. A co vy, měl byste zájem? Tak si počkáme na vaše propuštění. Čas pro návštěvy už vypršel, vězni se vrátí do cel. Naše dítě! Naše dítě! Ano, jo. Paní Liová, my vlastně nevíme, jak se chlapec jmenuje. Jmenuje se Matthew. A druhé jméno má Kášek. Co? Cože? Co? Kášek? Zbohem. Trochu níž, nemůžu se na to dívat. Jsi v pořádku, dejte mi ručník. Hop, hop! Sjedeme to znova. Hop, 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 hop. Akce! Co dobrý? Opatrně. Moje záda. Měl bys jít na rentgen. No jo. Přivezte auto! Dejte tam dolů matrace, ještě, tamhle taky. To bude dobrý, bezva. Hej, pojďte sem, rychle, rychle! Víčte mě! Dobrý, vydrž ještě chvilku. Nechte vizitku u asistentky, schovávám lístky. Kdy bude tisková konference? Nerozumím vám ani slovo. Dejte tam víc medu. Zkuste ho. Přestaň, já to nevydržím. V českém znění Radovan Vaculík, Radek Hope, Martin Kolár, Ludvík Král, Marek Libert, Helena Brabcová, Martin Stránský, Svatopluk Šuler, Miriam Chytilová, Filip Švarc, Jan Maxián, Libor Bouček, Antonín Navrátil, Anna Suchánková, Hanna Krtičková, Karel Richter a další. Překlad Martin Gust, zvuk Jaroslav Novák, produkce Leoš Lančí. Dialogy a režie Hanna Krtičková. Českou verzi vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Kam pak spícháš, Fon? Ahoj, Steve. Já tě vůbec neviděl. To mi říkáš vždycky. Prošvihl jsi sraz spolužáků. Nikdo mi nevolal. Určitě nevolali. Ze střední nebo ze základní, ze střední školy? Ze základní. Máš říct, že ze střední, to snad není možný. Bylo to na jeden záběr. Víš vůbec, jak strašný je to tam nahoře? Teď to budu muset udělat znova. Já tě snad zabiju!